třeba nějakou jako vizi, jo, třeba původní, že jsem říkala, že to dělá nějaký meče nebo kudly. A pak jsem najednou jsem začala dělat a vykašlala jsem se na to a vlastně jsem dělala jenom v tu chvíli nějaký ty pocity, které šly ze mě, takový jako trans. A když se na to vlastně teďka jako podívám, tak já vlastně jsem tím jako fascinovaná. Že se jako divím tomu, že jako spousta lidí jako se hodně diví, když jim třeba řeknu, že na prvním místě mám třeba přírodu. Jo, že nemá konkurenci vlastně ta příroda podle mě jako absolutně jako žádnou, jako nikde. Tak já s tím hodně jako pracuju, jo, že to do sebe jako zapadá, jo, že vlastně s tou keramikou taky jako jsem začala trošku pracovat, ale samozřejmě jako díky Samovi, protože asi by mi to trvalo delší dobu, než bych se k tomu jako dostala. Že mě jako nenapadlo, že bych s tou keramikou mohla třeba pracovat tak tímhle způsobem. Co je takovou jako slzičku, víš? Takovou jako... Hmm. Ale potřebuji dát takový jako divný tvar, takový jako... Trošku jako zhubeně malinko. Hmm. Já si myslím, že už je to asi nějak možná i z dětství trošku, jo? Že to jakoby pramení už jako od začátku, kdy hodně mě vždycky bavily takový ty špičatý věci, jo. Že vlastně i když máš třeba jako dláň a jdou ti jako nehty jako z těch prstů, tak taky jdou jakoby vlastně do špičky. Takže vlastně mě to prostě ty špičatý věci jako nějak furt přitahujou hrozně, jo. To jako taky není jako úplná náhoda, ale vím, že třeba můj brácha to má taky, jo. Když jako odbočím takhle, že taky to dělá. A nevím jako odkud to přesně pochází, jako. Jo, že ty jsi měla strach, jak jsem říkala, že to zabrousím, ale to zabrousím jenom tak, abys na to mohla sahnout, aby to nebylo střep, chápeš? Jo, to je krásný. Jako v těch věcech, jako právě jako, ve kterých třeba potřebuji pomoc nebo poradit, o to dokonalejší byl potom ten výsledek, jo? Že jakoby já třeba tím, že bych jako to třeba nedokázala udělat tu věc, kterou bych chtěla, tak bych ji třeba udělala jako jinak. Taky by se třeba někam posunulo, ale na druhou stranu jako myslím si, že o tom to taky jako hodně je, jo, jakoby o tom dialogu jako vlastně splnit si tu vizi jako a opravdu ji zrealizovat. Neposlal ti budu si říct, jak to v těch roky. Prosím tě, řekněte si vejšku. Já to potřeba, abyste šli vejš. Ještě. Musíš zase přijít. To? Takhle. Jo? Jo, asi takhle to může být. Ještě mě nenapadlo, potřebujeme si ty spály. Co máš? Jo, vlastně, ale ten sled druhý by se nám měl ještě někde objevit, ten velký. Ten velký. Jasně. Vlastně ta glazura je taková jako jemná, protože je zbytečný tomu dávat nějakou křiklavost. Ale třeba tady u tohohle Ara dekoru zase jenom chci říct, že v té době, když jsem ten Ara dekor dělala, ten první, tak ono tak jako hodně jako záleží na tom třeba v jakém já jsem rozpoložení, jo, životním, jo, že třeba mě teďka třeba nepřijde tak důležitý dávat nějaké jako velký křiklavý barvy, ale třeba v té době jsem prožívala něco, co mě vyloženě k tomu vyhecovalo tam ty barvy dát, ale jako tolik ty barvy nepoužívám, takže to bylo takový zvláštní zase jako období, který bylo jako jedinečný. Vlastně i s tím Ara dekorem, který je jedinečný. No tak já jsem si říkala, tak je to jedinečná příležitost, tak tam dám jedinečnou barevnost. Mě baví vlastně takový jako až jako scénografický, jakoby divadelní, nebo jako nemám ráda jako úplně divadlo, nebo spíš jsem žádný dobrý divadlo nikdy neviděla, to se nedá takhle moc jako vyloženě říct. Ale
já si někde připadám jako v kině, jo. Když se jako dívám na ty svý kresby nebo malby, jo. Že vlastně bych do toho chtěla tak nějak jako vstoupit. Že kdyby vás štval tenhle tvář, že jste ho mohli... Opa. Jo, ale tím, že to šlo. Poradili. No to je bezvadný. No, takže vlastně sem se můžu něco postavit. Tam to zase, udělal jsem tam tu širokou, vlastně, aby nás mělo ten nábytek. Bylo by asi fajn, kdyby si viděla dvě vedle sebe. Protože jak je tahle mnohem víc do prostoru. Jo, tak. Tohle vlastně stavíme takhle. To máš takhle, přesně tak. Jo, přichycený to bude za tohle, my jsme si koupili nějakého malý výstupy šroubová. Takže vlastně tady mu to zečerají možninky, za tohle lát vlastně to celý drží, jo, jo, aby tam nebyly uchyty, jo. Já vlastně tu spolupráci mám hrozně jako ráda, protože já jsem vždycky ráda spolupracovala s lidma. Už jako od začátku v té mý tvorbě vlastně dost často spolupracuju s lidma a vždycky mě to obohatí. Vždycky si člověk užije víc tu věc, když ji dělá jako s někým, se myslím. Jako. Já jsem prostě jako cítila, že jako tobě jako v roli kurátora, že ti jako záleží, jak ty věci fakt jako budou jako vypadat, jako víš, jako tak jako opravdově, víš, jo, že vždycky jsem spíš byla zvyklá na to, že kurátor tu kurátorovala den před výstavou, vlastně zjistil, až co na té výstavě bude. Hezké odpoledne, já myslím, že jsme všichni jako velmi nervózní tou slavnostní atmosférou, která je způsobená tím, že ta výstava byla dlouho připravovaná. Je to výstava, která vznikla ve spolupráci Anežky Hoškové, která je autorkou a sráče sama v roli kurátora. A tady v té výstavě jsem naplnila to kurátorství v takovém tom původním významu slova a to v tom významu pečovatele. Spousta těch věcí, které tady jsou, tak vznikly konkrétně pro tuhle výstavu. Ta zastřešující koncepce je tabule nebo blackboard a je to vlastně to hlavní dílo, které je naproti tomu schodišti. A je to několik znaků, které vznikly tady v keramické dílně jako podle Anežky návrhu. Vlastně pro mě je to taková nová zkušenost tady tu výstavu dělat, protože jsem si docela pohrála s těma materiálama, že vlastně všechny ty věci, co tu vidíte, tak trošku jsou jakoby netypický tím vyjádřením, protože to není jako vyloženě malba nebo kresba, ale vlastně ty věci jsou tak jako trošku z jiných materiálů, než většině používám, ale zároveň jsem chtěla, aby měly v sobě jako všechno to, co vlastně... No jasně, částečně asi zajímavý, že to, co vidíme za náma, to vlastně jsou práce z rezidenčního pobytu, je to Ara Dekor, myslím si, ale že to někde mezi náma. To chci... Milada. No, ale že chci právě nevědět. Ještě hodně vypíchnout ten Ara Dekor, že jsem, že jsem měla tu možnost si tu techniku vyzkoušet, protože to je dost vzácná technika a pravděpodobně už se mi to nepodaří si ten Ara Dekor udělat a... tak je to pro mě docela vlastně dost jako vzácné, jsou to vzácné věci vlastně, no. Možná bychom mohli ještě zmínit,
práce Ani Zemánkový v souvislosti s Aneškou. Potom ještě možná, no a konkrétně tady s tou výstavou, kdy jsem prostě vysledovala v té Anešky práci ty určitý trojúhelníky, tak nás tam napadala taková spojnice s tím stolem pro ty ženský od Judy Chicago. Že to je možná jako zajímavý se na to tak kouknout, ale to je všechno potom v tom textu k výstavě. No a ještě teda bych chtěla říct, že vlastně ta výstava se tak jakoby, samozřejmě, že my jsme se s tím pohráli a měli jsme s tím nějakou práci jako dost, ale že vlastně to poskládání té výstavy tak jako, že to tak jako magicky se poskládalo tak trochu samo. A že, ale tak zároveň nic není náhoda, takže každý to místo má jako svůj důvod a myslím si, že tady je dost jako dobrá energie, protože tím, že vlastně jsme v takové pyramidě teďka, tak myslím si, že to dnešní večer může naladit do velice pozitivní nálady. No a ještě jsme zapomněli ten pečený objekt a jeden skončil v kotli. No, že by mě taky nenapadlo, že někdy udělám objekt, který bude pečený. No. Tak ten je tam nahoře. Je to v podstatě vypečená výstava docela.